Okay. And I'm obsessed. Yeah. Red light. To je mega. No. Got the prettiest side for everyone to enjoy. Dobré ráno a vítejte u prvního vlogmasu 2021. Nevím, mám mluvit o tom, jak prostě to zase strašně rychle uteklo a je to jak včera, co jsem tady točila ty vlogmasy všechny a fakt mi to přijde, jak kdyby to byly 2 měsíce a ne rok. Rok! A je úplně šílený, jak je všechno úplně jinak. Všechno je úplně jinak. To mě děsí, protože jestli za rok zase všechno bude úplně jinak než teď, tak to já nechci. Já chci, aby za rok bylo vlastně úplně všechno stejné jako teď. Because I'm really happy. A já nechci, aby za rok bylo všechno jinak. Ono je každý rok všechno úplně jinak. Já nechci, aby za rok bylo všechno jinak. Chtěla jsem vám ukázat, co mám pro vás dneska, nebo teda jakoby pro sebe, připravený. Podívejte, já jsem sehnala ten Reese's kalendář, který každý Vánoce vychvaluje na storyčkách. Takže dneska budeme ochutnávat tyhle ty vánoční kalendáře. Pořád piju tady tuhle tu věc, která mi nevždy bude připomínat takový ten přechod mezi podzimem a létem. To byly ne odvary, už to piju asi měsíc. Vůbec neubývá. Začala jsem stopit rychleji. Dávám si tady tuhle tu vánoční perfect red barvu. Jdu teď něco udělat s tímhle, asi si ty vlasy nakulmuju. Trvalo mi to přesně 22 minut, poslouchala jsem u toho podcast. Já vždycky, když si kulmuju vlasy, tak u toho poslouchám podcast. Si tady celou dobu zpívám tu Ava Max a tu písničku, co má Pamela v tom vánočním workoutu. A víte co? Já jdu sestavit vánoční playlist. Yes. Koukejte, jo? Já mám tady tyhle ty 3 vánoční. Tohle je svíčka. Akorát už je úplně vypoužívaná. Tam je jenom fakt zbyteček. Potom mám tady tu aromalampu a potom mám tady tuhle tu vánoční vůni, která je 2 roky stará a voní pořád, ale myslím si, že je čas koupit něco nového. Takže dneska bych si chtěla koupit nějakou vánoční vůni a nějaké nové svíčky. Mega 2019. Dneska mám asi na 2019 náladu, protože všechno je lepší než 2019. Nevím teda, kolik těch vlogmasů udělám, jo, možná tohle je první a poslední, ale že bych v každém, pokud nějaký udělám, ještě víc jich bude, takže bych mohla vám doporučit nějaké tipy na dárky. Pardon, já se toho budu dělat make-up. Nebude to pro žádnou jako specificky věkovou kategorii, prostě, co jsem tak nějak našla. Já jsem teď na TikToku viděla nějakou hru, jmenovala se to Unsolved Crime Cases, myslím. A je to prostě hra o tom, jak se snažíte vyřešit nějaký jako případ, nějakou vraždu nebo něco takového. Deskové hry. Já jsem vždycky si přála dostávat deskové hry a nikdy jsem je nedostávala, protože jsem je neměla s kým hrát. But that's okay. Další věc, RTG. Já jsem člověk, co furt ztrácí klíče, co furt někam někde má peněženku a vlastně neví, kde co všechno má. A Apple teď přišel prostě s nějakou takovou tou technologií RTG, kde si to můžete na ten předmět připnout a vyhledávat ho mobilem. Nevím přesně, jak to funguje. A teď prosím vás, parní mop na podlahu. Což je taková super věc pro uklízecí maniaky, jako jsem já. Nebo takový ten vysavač na okna. To stojí 1000. To je totiž na zrcadla i na okna a máte to s tím utřený prostě za 15 vteřin. Třeba pro mamku, pro babičku to může být taky ideální dárek. Pro kamarády je třeba vhodný kryt na mobil, ale takový jako customized kryt na mobil, jo? Který bude vlastně plný vašich společných fotek, LED pásky. Já nevím, jestli je to ještě jakoby furt moderní, ty LED pásky, ale mně to přijde furt jako hezký, pokud třeba točí TikToky nebo tak. Atmosféru to dělá hrozně moc pěknou. Tak. Nebo takovej ten LED blesk, co já tady mám, já vám tady dám obrázek. Třeba pro ségru nebo pro bráchu si myslím, že ideální. Je to levné, stojí to pár korun. Pokud máte v rodině nějakého cestovatele, tak stírací mapu. Pokud se chcete trochu víc rozšoupnout, tak lístek na koncert. Většinou lístky na koncert se kupují hodně dopředu. To znamená, že s tím člověkem, se kterým tam potom jako plánujete jít a dáte mu ten lístek, tak musíte zůstat jako kamarád nebo jako vztah musí vydržet prostě. Takovej ten foťák, co já jsem vám už několikrát ukazovala, že já si kupuju, ale je to teda jenom na jedno použití. Mini tiskárna, no tak to je něco podobného, pokud víte o někom, kdo si třeba píše deník, anebo když už u toho, tak někomu kupte deník. A k deníku můžete nakoupit i malé samolepky, třeba podpořit nějaký small business. Fitness věci, samozřejmě fitness věci asi nedávejte úplně lidem, kteří jako necvičí. Činky,
závaží, gumy, cokoliv. Kávovar, to už je zase trošku jakoby dražší dárek. Na druhou stranu seženete kávovar i za tisícovku. Karaoke mikrofon, velká láhev na vodu, deku, taky samozřejmě můžete dát povlečení nebo župan, a nebo třeba aromadifuzér, nebo právě ty voné lampy. Samozřejmě nějaké prstínky nebo náramky třeba přátelství nebo ve vztahu. To jsem nikdy nedostala, ale určitě to je hezké to dostat. Hrníček na kafe, třeba na ice latte nějaký, a k tomu reusable straw, ty kovové brčka. A nebo třeba mixer, takovej ten mini mixer pro ty, co si rádi dělají maču. Řasenka a je to. Tada, done. Já jsem si teď nedávno koupila tady to tričko. And I'm obsessed. Jsem se dala trošku dohromady a jedu se teď podívat do Tezinesu na jejich novou vánoční kolekci. A potom jsem si chtěla jít ještě podívat na nějaké ozdoby, tak jsem se dala, co budou mít. To je asi první vánoční výzdoba, kterou letos vidím, a ještě tady vedle. To je krásný. V Tezenesu a mají tady i vánoční kolekci. Tohle typu, že je všechno vánoční, že? Tak, vybrala jsem zatím tady tyhle ty vánoční tepláčky. Takže pokud nevíte, kde mají, tak v Tezinesu mají skvělý. A tyhle jsou, já mám teda M-ka, jsem si vzala trošku větší, aby mi byly pohodlnější. Tak jsem vybrala tuto, už mají vánočné taštičky, takže tak. Kubou jsme se vydali kouknout na nějaké... A jo, ty jsi rozstříhanej. Mega to máš. Dobré. Jo. No tak si jdeme kouknout na nějaké ozdoby. Tak tady máme první. Nice. Jsme říkali, že letos asi je zase trendy červená a stříbrná, ale já... Já si totiž chtěla udělat vánoční fotky. Jeden nebo dva. Tak kam to dáme? No ty obrazy takhle, ne? Jo, jo. No, škoda, že mám stříbrný. No ale kam bychom to dali? Já mám stříbrný, ale všechno. Stříbrný, no. Pokud chcete být kreativní, tak tady mají asi adventní kalendář, který je podle mě prázdný. A můžete tam sami dávat něco, ale na to jsem já moc líná, takže... Možná no, někdy. Vybírat všechny ty věci. Ne, asi. Já už tak mám problém vybrat dárky. Kalendář, že? Ne, vybrat dárky sám pro sebe. Holky, já mám pro vás radu. Až vás kluk jednou podvede a budete mu chtít pořádně sekec mazec udělat, zbytky všude v jeho bytě jsou volné. True. To se v životě už nezbaví. To je fakt. My teď s Kubou jedeme za Martinem Creepem a Diviškou, jedeme k ním a budeme společně... Máme červený obličej, jakože red light. Jo no. A teď máme green light. Green light, go. A tak s nima budeme ochutnávat ty kalendáře, ale to na to nebudu sama. Máte dárky? Já mám jeden. Já mám půlku. Jedeme výtahu. Dobrý den! Hi, tak už jsme u Divišky a ještě u Martina. Ahoj. Ten nevím, co dělá, zase někam odběh. A Diviška tu stříhá, prosím vás, video. Ano, stříhám. A ono už vyšlo v té době, co vy na to koukáte. Ano. Okay, to je wow. Jako basic. Oh, to je mega, jak jsi to udělala? Počkej, co? Kamo, já jsem ráda, když si změním modrou na fialovou. Ale tady je ten stín. Já jsem ráda, když si nastavím tapetu na telefonu. Ježíš Martine, my jsme strašně červený. To nevadí, to je vánoční vlog, buďte červený. A ještě nemám nabarvené odrosty. No, takže tak. Máme jdeme otevřít ty kalendáře. Jdeme otvírala. Jsem co se bundě. Ahoj, já jsem princezna. Ale nechutná tolik, ne? Ale co? Ne? Počkej, ale musíme zjistit. Já miluju tyhle čokolády. Kamu, ale Kinder si nechutná. Takže já čku vám dobře, ale tohle, už jsem tam vyjedla proti tomu. Ale... Tam je, teď je pryč dvojka. No i jedně dvojka. Já jsem já hrozně. Kamu, musíme najednou, co děláš? Aha, no, tohle chutná dobře. Nejlepší jsou 24. No tohle už nepotřebujeme, že jo? A dáme první 4 políčka nebo nějaký, co si myslíme, že jsou nejlepší? První a poslední, ne? Hele, tady je velká. Pomoci! Vyče!
ty jsem vůbec nečekala. Nicméně zpátky tě můžu žrát. Já chci ty bonbonky. Hele, další bonbonky, to jsem taky nečekala. Žlutý, tak. Počkej, další bonbonky. To mám rád. Kámo, můžeš to nechat? Já jsem na to měl chuť. No tak počkej. A co se, že tam budou taky bonbonky? Hele, sejme se. No, počkej. No jo, ale podívej, tady jsou i jiný věci. No tak jo, tak jak to mám vědět, jaký věci tam jsou? Já vím, ty umíš jiný věci, a to je mezi pusy, že nejde přeci. Hele, what the? Já už jsem myslela, že jsou taky vyjedla tam na yes. Jo. Kámo, tohle to je nejlepší věc. Tak jo. No dobré, takže Haribo kalendář nic moc, že? Já bych chtěl tu milku. Jdeme na milku, jdeme na milku. No počkej zpátky k tomu vyžranému kindru. Já jsem, můžu taky neměla ochotnat. Neměla jsem to v životě. Můžu taky ochotnat. Knopr, co jsi nerozdělil. To je knopr s tohle. Co ještě můžeme dávat odpadky, potřebujeme něco kam dávat. Já to vracím do těch poliček. Co blbneš, dělám, že to tady házím 20 minut. Tak tohle je dobrý. Hele, Kinder Bueno další. Tam je jedno Kinder Bueno na několik dní. Hele, tohle to je čokoláda. Čapáreček. Tady samý karamel si můžeš dát DC's. Sladý, Lukáš. Ty jsem koupil toho. Toho máš rád, Marky. Jo, teď mi ho skladla. My vidíte, máš rád. Proč já očekávám, ty dobré bombony, jejich, že každý políčku bude něco jiného. Bombony. Protože když jsi byla malá, tak to vždycky bylo. Že jo? Že ze začátku si kupovali takový, kde byly čtverečky, vždycky tam byla botička zimní. Ano. Byl tam stromeček, byla tam ozdoba. Tady je spoustě zelených věcí, cítíš Vánoce. A že to v tom cítíte Vánoce? Napuštěné to je něčím. Vánoce. Vánoce. Tady ten blend se mi taky moc nezdal, všechno je to až moc stejně čokoládový. Že? Milka. To co je? Oreo, mini Oreo. To dobré. Tak já si to klidně dám. Ty máš tak rád Oreo? Ne. Mně se strašně líbí, jak jsme na tom displeji, pěkně od největšího po nejmenšího. A to je divička menší než já, jo. Tak tady tenhle ten kalendář jsem chtěla třeba 5 let, už ho chci. Tak teď je tak. Tam jsou každém... jenom cups, tam není nic jinýho. Peanut butter cup behind every window. Je to na tom liš... Je to kam na tom liču, liču, napsali, liču, na je to na tom napsaný, prostě. Anička, cože? Peanut butter cup in every window? Mě vždycky rodiče tyhle tě zakazovali, protože byly moc drahý. Jo, mě taky, same. No, a ale teďkom prosím mám adult money, a teďkom prostě si můžu jako utrácet no, za to, co chci, že jo? Tak, a to jsou hodně adult money. Jsem zklamaná tady z toho. Tak aspoň, že buď je tam jedna, dvě, tři nebo čtyři věci. Můj tam jeden, dva nebo prostě Anička už nemusí předávat ty sound efekty na těch videí, my si to zařadíme. No to mi chutná, no. Nougat crunch. Že se tím, líbí to mercy. To by ti mohlo chutnat. No tohle ne už. Martin chudání. Ale Martin... Je to na polici vedle, který... Ne, to je? To je liči, kámo. To je liči. Hej, konečně jsem našla to, co jsem chtěla. Dvoubarevný mes. Půjď, nenávidím. Jsem zklamaná overall z těch kalendářů. Oni jsem měla lepší. Tohle je mercy, bylo hezky. Protože tam máš jako třeba i víc věcí. Jo, to je super. No takže tak to byla naše chutnávka. Já kdybych byl dítě, tak jsem šťastný, že tady mám v tom hodně bonbonku. Že nemám jenom jeden bonbon, ale mám prostě sáček z více bonbonky. Jo, takže chtěl bych být dítě a ne šuc, protože vím, že by každý rok kupovala kalendáře pro video a potom bych to mohl jíst.